Jsem měl jsem další díl plaveckého podcastu Zaplav si natáčet před Evropským šampionátem v plavání v Srbsku, ale nakonec jsem ráda, že si možná onemocnila, Báro, protože eh, jinak bychom tu nemohli přivítat stříbrnou medailistku právě z mistrovství Evropy, eh, Barboru Janíčkovou. Báro, vítej. Děkuji za přivítání. Já nemůžu začít eh, jinak, protože eh, byl to i pro tebe takový šok nebo překvapení, že jsi získala právě na Evropském šampionátu stříbro? Bylo to určitě překvapení, protože odjížděla jsem na Evropu s tím, že bych se ráda dostala do finále, stejně jak tomu bylo na krátkém bazéně. A po rozplavbách jsem byla hodně překvapená a bylo to pak trošku náročné na to hlavu, to tam zpracovat a zvládnout, že najednou do z druhého místa a vlastně ze čtvrté dráhy v tom semifinále. Trošku mi k tomu pomohlo to, že jsem vlastně na krátkém bazéně šla asi ze čtvrtého místa na 50 ale přece to bylo hrozný, hrozný nezvyk, takové jako hození do vody a prostě plav a na se s tím nějak jako vypořádat. Ale ty jsi se s tím poradila skvěle, protože ty jsi si dokázala postupně zlepšovat, tak uh, vážíš si i třeba tohohle, protože není to jenom stříbrná medaile, ale opravdu, že jsi zvládla i tak náročný program se skládat tak, aby to nakonec ve finále dopadlo právě na stříbro, ještě doplním na stovce volným způsobem. Uh, je to tak, já vlastně, když to vezmu nějaký vývoj toho času, takový krátkej. tak já jsem začínala uh, s časem 55.19 uh, po univerziádě loni. S tím, že jsem, myslím, sice udělala nějaké osobáčky, ale byly to nějaké desetinky, nic, nic jako extra velkého. A to, že se mi podařilo zaplovat v Eindhovnu letos o půl opluvteřiny na nějaký čas 54.60 a teď to ještě stáhnu na 54.14 tak furt je určitě co zlepšovat. Pořád to není ten čas, který, s kterým bych byla spokojená, byť je pravda, že člověk asi nebude spokojený úplně nikdy, ale jsem za to moc ráda, že se mi to podařilo o takový kus posunout. A čím to, že zrovna letos přišlo takový výkonnostní vzestup, protože půl sekunda na stovku je docela dost. Je to tak. Uh, tam bude asi víc proměných. Jedna, z nich je teda ta, že jsem vlastně od roku 2021 se točila kolem času 55,5, pak teda 55,2. A další věcí, tak jsem se snažila trošku pozměnit záběr. Ještě to má hodně mouchy, ale doufám, že si troufnu říct, že jsme na dobré cestě a celkově zapracovat na síle toho záběru. Ale jak říkám, ještě to hodně co zlepšovat. A jak se dá zlepšit, tak to už řekněme v dospělém věku, si stále v mladém dospělém věku bych zdůraznila, ale jak se dá tedy vylepšit ten záběr? Já myslím, že jsem neměla třeba nějaký takový razantní zásah, jak třeba u báry. tam hmm. vím, že ta do toho šla ještě mnohem víc. Já se vlastně snažím teďka o ten ostrý loket, který kdo zná plavání, tak všichni všichni ho známe, že tam je. Já jsem si myslela, že u mě je a nebyl tam, takže se ho tam snažím implementovat, aby se tam objevoval a, a to, to doufám, že mi pomáhá k tomu k tomu záběru posunout se vlastně více dopředu a potom taková zase klasika, aby nepadaly ruce, ale zůstaly na hladině, aby ten záběr byl kvalitnější. A ono je také zajímavé to, že člověk si vlastně myslí, že všechno dělá dobře, protože plave už spoustu let. A já pak se podívá na nějaké video a zjistí, že to tam vůbec není. A já se jenom vždycky ptám, kam to zmizelo. <laughs> Ale na druhou stranu je pozitivní, že je tedy stále na čem pracovat. To určitě je. A postupně se tam ty věci objevují, což je taky fajn zjištění. Ty jsi zmínila báru, samozřejmě báru Sejmanovou, se kterou jste vlastně uh, dominovali na stoce volným způsobem v Srbsku, tak uh, pomáhali jste si vzájemně, protože myslím, že to je i docela nebývalé, že jste tam byli v call roomu dvě češky a ještě vlastně na favorizovaných pozicích. Uh -huh. uh, my jsme spolu vlastně úplně stejně plavali uh, na krátkém bazéně, taky vedle sebe nebo minimálně ob dráhu nebo něco takového. A, takže už jsme se takhle určitě potkali, ale nikdy jsme nebyli v té situaci, že bychom byli obě dvě favoritky. Baru to samozřejmě zná, a, ale cítila jsem z její strany neskutečnou podporu a fakt jako upřímnou radost. A byť my na sebe nějak jako nemluvíme v kolorumu, protože se každá připravujeme po své ose na ten závod, tak máme takový rituál už trošku ty si od nějakých juniorů nebo minimálně od Evropy 2017, že vždycky, než jako jdeme na ten, na ten start, tak buď si nějak jako plácnem nebo dáme pěsti a řekneme si, prostě jdem do toho, víme, že tam jsme a teďka tomu nebylo jinak. Byl to silný zážitek vlastně stát na stupních vítězů, protože ty jsi mohla slyšet i českou hymnu. Jo, já jsem se celou dobu říkala, že nesmím brečet, <laughs> protože já jsem hodně taková citlivá, hodně se jako mě dojímají věci a uh, ještě jak to tam všechno mě třeba po tom závodě, ono to bylo hrozně fajn, ale ono jak to doznívá až vlastně člověk přijde za těma ostatníma a tam sedí celý nebo stojí půlka nebo skoro celý tým a oni prostě se stoupnou a tleskají no tak to jsem se rozbračila a pak vlastně na stupních vítězů kdy jsem tam měla ještě mamku a Vojtovi rodiče od mého přítele tak a ještě to je česká hymna, tak to bylo to bylo hodně nějaký kurz sebeovládání, byť jako samozřejmě jsou to slzy štěstí, ale tak nebylo to, bylo to nádherný zážitek. A uvědomovali jste si, že vlastně s Bárou Sejmanovou píšete vlastně kus historie, protože Nechci nějak typovat, ale myslím, že tohle se jen tak opakovat nebude, aby byly dvě Češky na prvních dvou místech na tak velké akci. Uh, oni nám to říkali hodně i vlastně na tiskové konferenci, a zase jak říkám, doznívalo to postupně. Mně to v tu dobu tak nějak nepřišlo a potom, až časem, kdy mi i chodili zprávy, tak mi vlastně došlo, že to je opravdu hodně ojedinělé a. Já bych byla ráda, kdyby se to někdo zopakovalo. Budu pro to dělat všechno, abych se tam zase propracovala. A no, asi tak. Já jsem váš závod viděla v televizi na Nova Sport a spolukomentátor a bývalý reprezentační trenér vlastní mír Perná říkala, že si hodně dřív bojovala s nervozitou. Mm -hmm. Tak je to i třeba součást tvého úspěchu, že si na tom zapracovala a případně si prozradíš jak? Určitě, uh, já vlastně jsem s tím bojovala, co si pamatuju, třeba od roku asi 2015 uh, na Evropských hrách v Baku. Tam přišel takový největší, nebo první takový jako velký tlak, uh, ani ne z mojej strany, ani ne ze strany trenéra, spíš jako ze strany um, vedení uh, Olympu v té době, že, že by bylo fajn tam něco jako dokázat a tak. A potom na každých dalších závodech, kdy o něco šlo, o zaplavání limitu, o to kvalifikace do semifinále. A tady patří velký dík mé psycholožce Hanice Pernicové, ke které chodím od roku, myslím, 2020, protože jsem bojovala hodně i ze stresem ve škole, při zkouškách, při testech, ještě na střední škole i teďka vlastně na vysoké. A nejvíce se nám osvědčilo práce s dechem, jakkoliv jednoduše to zní, tak to udělá hrozně moc. A potom, když bych měla být úplně konkrétní, tak mě osobně lehnutí na zem. Já jsem si na to přišla tak nějak sama. A potom jsme to začali aplikovat a, a Hanka Bajch říkala, že si k tomu i něco četla, a že opravdu to může být, říkáme, takové uzemnění. A jednak mi přijde, že se mi trošku odlehčí končetiny a jednak celkově, jak člověk leží, tak se prostě sklidní a já nejsem typ, který by potřeboval před závodem nějak extrémně nabudit. Jsem spíš typ, co potřebuje uklidnit, což si myslím, že měla i Simona, takhle jsem slyšela v nějakém rozhovoru. Takže tohle nám funguje hodně a občas do toho dáme i část imaginace, ale je to v podstatě každý týden nebo minimálně jednou za dva týdny, tak se sejdeme a jednak probíráme závody, tréninky, ale i co se týče nějakého osobního života nebo toho života ve škole. Myslíš, že uh, jsi byla tak nervózní z důvodu že jsi třeba od sebe očekávala moc nebo z čeho uh, pramenila ta nervozita? Uh, teďka myslíš tohle konkrétním závodě nebo obecně? Uh, všem, obecně, když si třeba měla, nechci říct nejhorší stavy, ale když mm -hmm. si s tím bojovala nejvíc? Nejvíce jsem s tím bojovala hodně teda v té škole, když to můžu zmínit takhle. Hodně se mi stávalo na střední škole, že jsem přišla napsat test a nebyla jsem schovaná na papír napsat nic. Jako... Okno. Úplně okno, ale jako totální. Takže, a nebylo to, že bych se na to nenaučila prostě. Ten stres udělal hrozně moc. A na závodech to přišlo vždycky, když šlo o limity. Šlo o to zaplavat limity, tak v tu chvíli já jsem nebyla schopná prostě zaplavat v podstatě vůbec nic. No a pak se k tomu přidali ještě vlastně nějaké ne. Přímo jako úzkostné stavy, ale tak ne úplně jako příjemné hmm, pocity, ale nad tom všem pracujeme a je to dlouhodobý proces, ale určitě to nese své ovoce. Byť teda uh, před tou padesátkou jsem byla úplně asi nejvíc nervózní, co jsem kdy byla, ale i tak uh, pak s Hankou budu sedět taky právě chci říct, že oproti tomu, kde jsme začínali a kde jsem teďka, tak já osobně tam vnímám obrovský posun. Ty jsi zmínila padesátku volný uh, volným způsobem, ano. kde si možná uh, nezaplavala možná tak, jak by si spřála, ale uh, tam se i hodně měnily uh, podmínky počasí, tak mohlo to mít i třeba tohle vliv? To si měnila se nám, začala nám tam vlastně bouřka před naším startem, by teda přímo, uh, když jsme plavali, tak nepršelo, začalo uh, hnedka, jak jsme dohmádli, tak začalo pršet. Ale ne, to, to, na to nemělo vliv. Konkrétně, když zmíním to finále, tak já jsem se mi finále zaplavala osoba k popadu po 25 sekund. A vlastně jsem si trošku čuchala k tomu olympijskému limitu a přibyla, přiblížila, jsem se na nějakých 25 setin, což na 50 se je hodně, ale člověk už to vnímá lépe, než, než, třeba, když je to na tu půl vteřinu. Už, už, to, bylo, už to bylo lepší a ne, nechci se vymlouvat na to počasí, tím to, tím to určitě nebylo. Prostě jsem to v, v tom finále chtěla plavat ještě líp. Chtěla jsem trošku zariskovat, zkusit to plavat bez nádechu, protože jsem vnímala, že to je jediné, co mi může tak nějak pomoct zlepšit mm. ten čas, protože jsem mi v finále jsem žádné jiné chyby už neviděla a nevyšlo to. Ale risk je zisk. Teďka to zisk nebyl, ale třeba příště bude. Já jsem se dočetla, že jsi někde prohlásila, že jsi závodní typ. Tak to znamená, že se ti v tréninku nechce, nebo jako, jak si to máme vysvětlit? <laughs> Teďka to bude je možná, možná zvláštně, ale jako ne, že mě nebavilo trénovat, ale když už je to třeba tři měsíce bez závodu, tak už mě to nebaví. <laughs> už je to takové moc dlouhé a mnohem radši samozřejmě zase ne každý víkend celý půl rok, ale když to třeba dvoje, troje závody po sobě, byť je to vlastně v plném tréninku, dejme tomu únor, březen, a většinou na těch závodech pro mě osobně o nic nejde, jsou to takové nějaké rozjezdové, nenominační tak já to mám ráda. Mnohem radši si dám nějaké disciplíny uh, disciplíny tam a fakt plavu třeba tři disciplíny za půl den, což na mě už teďka je docela dost. <laughs> Přesně se sprinterem, všemi 24. <laughs> Ale plavu to mnohem radši tam naplná, mnohem více vyštěvím, než, než kdybych to měla plavat v tom tréninku. Takže mě baví závodit i na tréninku, když plaveme třeba nějaké padesátky, tak mnohem radši, když, uh, když jako plavu vedle někoho a tahám se s ním, tak uh, mě to mnohem víc baví, než čistě vlastně točit a trénovat. Um, ty jsi říkala, že před startem potřebuješ spíše tedy, se vyklidnit. Um, také jsem se dočetla, že před startem nemáš ráda poslech hudby, že si v podstatě nepropadla celá populárnímu trendu. Tak je to právě z toho důvodu, že potřebuješ ten klid a tak trošku se uzavřít do sebe a přemýšlet o tom, co třeba bude ve vodě. No, Já jsem to zkoušela několikrát, zkoušela jsem rychlé písničky, pomalá písničky a možná tak v jednom případu z 30 se stane, že si jako tu hudbu před start dám, ale jinak nemám ráda, jak mám čepičku a v tom ty sluchátka, v tom uchu zaražený, mě to docela vadí, ale mm, nějak, nějak to na mě nepůsobí dobře, ne, zase mě to nějak jako neoslovilo, nebaví mě to a mnohem radši uh, jsem jako sama se svýma, svýma myšlenkama a mnohem víc mě nabudí, když jdu na ten start, konkrétně třeba na to semifinále, finále, slyším svoje jméno, koho reprezentuji, tak a případně potom třeba diváky, tak to je pro mě mnohem víc, než, než ta, našem poslech té hudby. Já jsem takový vzdálený pozorovatel plavců, ale mám takový dojem, že ty vyspíváš tak nějak plavecky za třeba poslední tři, čtyři roky, tak je to jenom můj dojem, nebo vy to tak vnímáš sama? <laughs> uh, ne, je to tak. Já přemýšlím, jestli takhle to někdo jako měl z těch plavců. Vlastně vím, že Simona to třeba vlastně v juniorech to si nějak jako nepamatuju z výsledků, byť samozřejmě je starší než já. Ale co jsem se tak dívala, jako mladší na výsledky, tak vystřelila hodně kolem jen 20, 20, A já jsem to měla taková, taková trošku nahoru dolů, že v 15, 16, ještě část 17. roku, tak bych řekla, že jsem byla v podstatě na vrcholu, tam se to dařilo. Pak přišel poměrně velký útlum a teďka bych řekla, že vlastně se to pořád zlepšuje, což já jsem za to strašně ráda, protože zase v mém věku 24 let, tak bych řekla, že to není úplně běžné u holky, aby se takhle vlastně zlepšovala. No, ale je to tak, doufám, že to ještě nekončí a že ještě by to šlo uh, trošku posunout dál, no. Tak na druhou stranu Katinka osouvá, tak měla plavecký vrchol někdy kolem 28 let, tak to, je, to <laughs> mi vychází na příští olympiádu, tak, uh, je to stále kam posouvat? A já si myslím, že určitě. Já si myslím, že určitě uh, minimálně s tím, že doufám, že už jsem po zdravotní stránce v pořádku nebo minimálně víme, co dělat, kde jsou slabé stránky a jak se jak na nich zapracovávat a vybarovat se nějakým zraněním. Takže to taky dělá hodně a věřím, věřím že to ještě půjde kam posunout. Olympiáda letos tedy bohužel mi ne. Ty jsi říkala, že jsi měla na 50 k limitu čtvrt sekundy. Tak kde jsou ty největší rezervy? Ono, jak, ty už si to zmínila, že ono to je relativně krátký čas, ale mm -hmm. na 50 je, je to docela dost. Mm -hmm. tak... Kde vidíš se největší rezervy? Určitě ve startu. Ten start na 50 se dělá hodně. Dělá vlastně strašně moc a já ty starty nemám bůh ví, jak dobré. Hlavně je mám nestabilní, takže mě se občas povede výborně a občas je to katastrofa. Takže to vím, že musíme zlepšit do další sezóny. Byť teda se dělá trošku složitě skrz bloky a tak dále. Ale to, je tím největším mým problémem, ale um, potom, co se týče, tak já osobně vnímám, že bych chtěla, nebo trošku se nám osvědčila teďka, že plavat s a vychytat to tak, aby se ale nepřetížilo tohoto rameno, tak to mě hodně posouvá vlastně v celé síle toho záběru. Takže to je další takový, takový bodík, na který se budeme zaměřovat. Ty jsi původem z Brna a vybrala jsi z Olomouc pro další pokračování své kariéry i kvůli studiu. Ale většina plavců bych řekla, že zamíří možná spíš opačným směrem. Tak uh, proč jsi zrovna vybrala tuto cestu? Tak já jsem měla několik důvodů. Tím prvním důvodem byl, že v Brně se mi trošku rozpadla plavecká skupina, ve které jsem plavala. Jelikož jsem tam v 15. nastoupila k opět až sedm let starším klukům a oni samozřejmě za ty čtyři roky, kdy já jsem šla na vysokou školu, tak se posunuli do toho stádia, že už moc nechtěli plavat. <laughs> Takže to tak postupně opustili. Takže to byl první, první bod, že v té skupině jsme zůstali dva. A no a dalším roli tam určitě hrálo to studium, kdy v Brně nebyl tady tento obor, který studují tělesná výchova biologie. A já jsem se tam teda ještě hlásila, samozřejmě taky na škole, ale i jsem věděla, že, jsem, že potřebuji nějakou změnu, že chci a že vlastně jsem šla do se s tím, že nevím, jestli budu plavat. To jsem i tak řekla svému trenérovi. On řekl, že teda uvidíme, dáme tomu půl roku a že se pak rozhodneme, ale teďka jsem ráda, že jsem tak učinila. Um, a potom půl roce jste si řekli, tak, tak jo, tak... To vypadá dobře, tak vypadá to zkusíme tak... dál. <laughs> mě to začalo i teda hrozně bavit. Asi tou změnou prostředí, změnou tréninkové skupiny, uh, byť teda, když z těch dětí, se kterými jsem začínala, protože v té době to byly děti, tak uh, už vlastně nikdo neplave, což ale tak bohužel bývá, tak uh, prospělo mi to, začalo mě to bavit. Najednou jsem vlastně viděla jiný náboj, než od těch kluků, který 26 a už si jim nechce. A tak se to hezky sešlo všechno. Tělesná výchova, biologie, to je poměrně náročný obor. Ještě bych řekla, že tělesná výchova se hodně špatně kombinuje s vrcholovým sportem. Tak um, máš nějaký sport, kde ti řekněme plavání úplně nepomáhá? <laughs> Já myslím, že kdyby měli odpovídat učitelé, tak <laughs> řeknu ve všech sportech. <laughs> Ale jenom tak jako malinko odbočím, hrozně hezky tady o tom mluvil Dan Týl uh, na, na Instagramu že um, to, že si sportovci vyberou vlastně sportovní fakultu, tak je takový hrozný to, že to bude jako super, že jsou přece nadaní na ten sport, že to bude hračka a tak dále, ale uh, přemýšlím, jestli bych stejnou volbu udělala i po druhé, myslím si, že ne, protože uh, tak, jak trénujete v plavání, tak budete trénovat i v té škole a je to náročný, je to hodně náročný, ale abych odpověděla ještě na tu otázku, uh, no tak... Uh, co mě tak napadá, tak mi, že jsem začínala vlastně volejbal s tím, že jsem paní učitelce musela říct, budu říkat teda učitelce, že to nikoho nepohorší a nevadí, ale přijde mi to jednodušší než titulovat. Uh, takže jsem musela oznámit, že to podání bude trošku problematická, protože jsem si u něj minule vykloubila rameno, tak i, že, že, jako se o to pokusím, ale že jenom párkrát, že mám trošku strach, ale byla velmi byl benevolentní. Uh, v atletice tam mi všichni říkají, že běhám vtipně hrozně. Mně to tak nepřijde, ale prý běhám vtipně, tak to je asi další, co? V basketu tam to taky byl oříšek, protože mě nedělalo problém ten míč mít vysoko, že se o něj nikdo nebude ani hlásit, ale driblování, tak to se úplně nesetkalo s nějakým <laughs> velkým úspěchem na a gymnastika, tam je to o tom, že já mám strach, mám strach, aby si něco neudělala, a, protože přece jenom furt vidíte to, že vás čekají závody i v té atletice, protože naše kotníky na to nejsou úplně dělané. Ale je to o tom prostě to natrénovat a ono to potom jde, ale byť teda občas věřím, že můžu toho vypadat vtipně, kdy, kdy, když se rozbíhám asi po čtvrté a furt, furt se bojím, ale na druhou stranu, když ti učitele vidí, že to jako neděláte schválně, tak oni vás nechají. <laughs> No už jsi tedy bakalářko budeš pokračovat na magistru, takže to asi zase tak vtipně nemus nemohlo vypadat. <laughs> Minimálně to bylo úspěšné. To, je to vtipné, jedna věc, ale bylo to úspěšné, takže... <laughs> a umíš si sama sebe představit v budoucnosti jako učitelku, protože já slychávám, že dnešní generace je hrozná, že se nehýbe a možná tebe jako vrcholovou sportovkyni to bude o to víc Tak... Hmm. Můžeš si sama sebe představit tedy jako učitelku? Já na tím přemýšlím pořád, protože na magistru máme um, ne, na náslechy praxe povinné a bude to vlastně moje první seznámení uh, se školním prostředím, protože dělat uh, trenérku a taky je jedna věc, ale opravdu jít do té školy a učit tam uh, biologii i tělocvik. Tak já říkám, z té biologie maximálně řeknu, že to nevím a že si to do příště zjistím, protože člověk neví všechno, ale z toho tělocviku, tak uh, z toho mám opravdu trošku. Respekt, protože přesně mám uh, obavu z toho, uh, že se mi jednoduše dostane odpovědi, že, že to nechtějí dělat. Na druhou stranu, od holek, které už absolvovaly praxi, tak slýchávám, že to je uh, dost často takový, takový blud, že tomu ne tak vždy je. Takže záleží uh, asi jako všude na lidech a i na tom učiteli, protože zase se nechce stavit do role, že všechno každý bude muset dělat a budu nad ním a stát s byčem spíš. Uh, jim říct třeba, k čemu je to dobré, proč by to mohli aspoň zkusit. A když to zkusí, tak já budu spokojená, ale dalo to zkusit to. To byla řeč tedy o té nejmladší generaci, ale jak bys třeba charakterizovala tu tvou generaci? Protože já zase mám pocit, že já jsem starší samozřejmě než, než ty, ale že třeba ta má generace je taková, že si ještě tolik úplně nevěří, ale zase už ti mladší mám pocit, že už konečně mají třeba více sebevědomí, tak jak to vnímáš ty, když jsi přímo členka tedy té generace, na kterou si ptám? Uh, no já, teďka je možné, že budu mluvit jenom z nějaké bubliny uh, vlastně uh, fakulty tělesné kultury, protože když třeba jdeme na exkurze vlastně jsme spojované s lidmi, kteří studují jenom přírodeckou fakultu, například biologie a geografie, tak mi přijde, že oni to mají, samozřejmě ne všichni, ale většina z nich jinak, že opravdu chtějí studovat, chtějí to umět, jsou aktivní v hodinách. A bohužel mě přijde, že na fakultě tělesné kultury je to přesně takové, že se každý bojí něco říct, že samozřejmě je tam pár výjimek, ale dost často třeba skupinové práce jsou trošku utrpením, ale tam záleží zase asi na každém trošku největší problém, co bych tak řekla, ne, že s tím, že si nevěří, ale že se někomu nechce. Což bych řekla, že ještě horší kor u toho sportu. A budu možná trošku kopat do vosího hnízda, ale uh, vidím to pořád. A je to teďka právě spíš u těch mladších, protože já jsem prodlužovala studium, takže jsem vlastně moje spolužačky opustila a byla s těmi mladšími o rok, o dva. A jako Studovat sportovní fakultu a myslím si, že ta gymnastika, atletika, to tam naskáče do těch svalů samo a že se proto nebude muset nic dělat a že na tom zápočtu se všechno zázračně splní, tak to je, to je špatný takový mindset, když to takhle můžu použít. to slovo. A čím to podle tebe je? Ty, no. ty evidentně podle toho, co říkáš, tak máš úplně jiné nastavení, ale. Čím, čím to podle tebe? Já mám jiné nastavení, myslím si, že to je tím, že jsem vlastně aktivní sportovec nebo profesionální sportovec. Ale jak říkám třeba moje spolužečky, tak buď to jsou bývalé sportovkyně, byť, když to můžu říct, jakoby hobíci, ale nesetkala jsem se s nimi u toho, že by prostě na něco netrénovali. Když to nejde, tak se trénuje. Tak je to, tak je to se vším, když něco neumím, učím se to. A nedokážu si vysvětlit, čím to je, jestli spolehají na to, že se sníží nějaké nároky na ně nebo jestli spolehají na to, že to poženou, když to nevíde, víš? a tam prostě zhora uh, nevím, co nějaká vyšší síla zapůsobí a řekne, ne, nemusíte to dělat, <laughs> to je v pohodě, běžte dál. Uh, nevím, já bych byla moc ráda, kdyby se to změnilo, protože mě to potom samotnou jako mrzí. No. A když teď um, trošku odbočím, tak uh... Se konalo mistrovství světa v hokeji, tak um, sledovala si ho. <laughs> sledovala jsem, sledovali jsme v finále uh, na soustředění v Beleku, kdy jsme sice odlítali další asi ve čtyři, <laughs> no ve čtyři jsme jeli z hotelu, ale sledovali jsme až vlastně do těch nočních hodin a já jsem to prožívala teda moc. A hráči si nejvíce fandila? No tak. navádějící <laughs> otázka. <laughs> ano, měla jsem tam bratrance a. Um, samozřejmě, že je protože já jsem byla hrozně ráda, že když jsem si přečetla, že přijede, tak samozřejmě mrzelo, že jsem zrovna v Turecku, že se nemůžu přijít podívat a právě po návratu jsem psala teď, jestli náhodou ještě dozůstane v Praze, že, že, tam budu, ale bohužel on se hnedka vrátil zpátky do státu. Ale sledovala jsem to moc, psala se vlastně se střednicím, které byly tam v hokeji, že jako držím palce a že ať pozdravujou a všechno. A bylo to moc hezké tam vidět to jméno. A řeči tedy o Pavlu Zachovi. A v čem je vaše rodina výjimečná? Protože není to tak obvyklé. Stříbrná medailiska se v šampionátu, mistr světa v hokeji, hráč v NHL, takže v čem je vaše kouzlo? <laughs> tak já myslím, že nemáme žádné speciální DNA, <laughs> respektive to si myslím, že je takhle spousta lidí, kteří by řekla, že jsou ještě mnohem jako výjimečnější než, než my, uh, ale Nějak, nějak se to sešlo, nedokážu říct jako čím, ale je to minimálně příjemné, že ten sport se tam v té rodině takhle vyskytuje, že se mu fandí. No, ale žádný speciální lék nebo že bychom měli nějaké bylinky, to nemáme. A škoda, mohli jsme prozradit a mohli jsme mít další medailisty v jiných sportech. Mohli jsme je vypěstovat každopádně tvůj bratranec prošel takovým specifickým uh, stylem přípravy uh, kameveda, tak mm -hmm. uh, jak se na to ty díváš? Protože já vím, že ty jsi měla řekněme klasickou přípravu, ale jak tohle ty vnímáš, když jsi ještě byla tak trošku insider, řekněme, že jsi to měla tak nějak uh, na dohled. Mm – -hmm. No, uh, takhle já uh, vlastně přemýšlím, kdy se bratr odstěhoval do Liberce. Uh, já si myslím, že to bylo kolem jeho od nějakého 12., 13., 14. roku a je o tři roky starší. No, já, jako dítě samozřejmě, kterému je, dejme tomu, 6, 7, tak já jsem chtěla, aby se se mnou hrál a nešel trénovat. Takže uh, já jsem si samozřejmě vždycky vybrala nějakou jinou činnost a uh, vnímala jsem to tak, že on prostě ráno jde trénovat. Pak se se mnou hraje, pak mě jednou oblíkl do výstroje a něco si za mnou mě zkoušel. Já jsem se v té výstroji nedovala ani pohnout, takže já jsem jenom tak jako dřepila v té bráně do levé sklepě a uh, jenom tam jsem koukala, co tam vybání z hokejku. hokejku. No, ale uh, přemýšlím, jako nemůžu říct, že by mě to nějak jako ovlivnilo nebo, uh, nebo něco takového. A ani nemůžu říct, jestli třeba ten přístup bych chtěla taky praktikovat, protože ani jsem nečetla teda tady tu knížku, se, se přiznám ještě. Um, minimálně to přineslo to ovoce. A um, setkala jsem se i s názory, že jsem četla někde, že lidi říkali, že to je jako proti vlastně dobrým zájmům toho dítěte, že ho do rodiče, do něčeho nutí a, a tak dále. Mm, já si to třeba nemyslím, myslím, že uh, když je to udělané hravou formou, tak uh, to dítě se hýbe, baví ho to, má spoustu energie, běhá, nevidím na tom nic špatného. Na druhou stranu, když to vezmu konkrétně na sebe, tak někdy k tomu mamka uh, v pubertě v mých 12 až 14 letech uh, fakt jako trošku nekopala, v dobrém slova smyslu, tak já už neplavu. Uh, při, přišla tam prostě nějaká krize, která si myslím, že je normální, ale pak je fajn, když ty rodiče trošku vlastně podpoří to dítě a řeknou, hele, jako fakt běž, choď tam, nebudeš toho litovat a tak to bylo třeba u nás. Dopadlo to evidentně dobře. Každopádně já jsem se také dočetla, že jsi měla v průběhu kariéry i docela kuriozní zranění, že si dostala pádlem po obličeji. Tak jak se to může stát plavkyni, která plave, řekněme, jenom v bazénu? Tak jak se, jak se to přihodilo? Je, jo, tak to bylo v bazéně na Tesla, což je 25-metrový bazén, šestidráhový. A v té době bylo povolené, že tam nějaké tři dráhy měli plavci a tři dráhy měli vlastně na lodích. Teďka, omlouvám se, nechytejte mě, jestli to byly kajake, kánoje, jedno tady z toho. Vysí to tam u stropu, vůbec netuším, vždycky se tam nějak objevilo v té vodě. No a oni trénovali eskimáky, což znamená ty, ty obraty. No a jednou se nějak stalo, že to byly klasické hadice natažené v tom bazéně, žádné závodní dráhy. No a docela lehce ta loď tu, tu hadici přepluje. No a přeplula ji tak, že my jsme plavali z že jsem nic neviděla a najednou jsem dostala ráno do hlavy, což mě trošku potopilo a v momentě, kdy jsem se otočila, tak jsem dostala pádlem. <laughs> Takže vysvětlujte tohle na v dětské nemocnici. Trošku se na nás koukali jako na blázny, ale naštěstí z toho nebylo nic vážného, jenom, nějak, jenom teda otřes mozku. Byla jsem hodně taková pomatená a, dezorientovaná, ale nic, nic horšího z toho nebylo. Ty si říkala, že jsi měla i problémy s ramenem, tak přetrvává to do současnosti nebo jak je na tom teď v současnosti taková největší asi plavecká bolístka, mm -hmm. to, tedy rameno? <laughs> jo, jo, jsou to ty ramena, teďka vlastně jsem se setkala s tím, že mě prostě začalo bolet to druhý, který mě to teď vůbec nebolelo a je to právě změnou toho záběru. Uh, a je to, jak všechno ze vším souvisí, lopatka, v strafe, všechno tam stačí. Mně sice bolí rameno, ale je to třeba od lopatky, takže řekla bych, že to není nic vážného, že to je taková, taková klasická tréninková bolest, se kterou fyzioterapeuti si, si, poradí. Horší, když je to na soustřední, kde je ta intenzita samozřejmě vyšší, ale jinak naštěstí nemám žádné zdravotní omezení nebo problémy. Mám jediný, co tak mám jako mělčí ty kloubní jamky, ramení, ale to má spousta lidí. Teď je tedy těsně po evropském šampionátu, máš stříbrnou medaili, tak Jaká je teď tvá vize do budoucna? Protože po sezóně, pár měsíců, asi trošku volnější přípravy, ale jaký je teď hlavní tvůj cíl, čeho by si chtěla dosáhnout? Tak já bych se, byť teda ještě není nový projekt, takže nevím, jaké jsou přesně kvalifikační kritéria, ale chtěla bych se určitě dostat na mistrovství světa na krátkém i dlouhém bazéně, což teďka hrozně zvláštně zní, protože si pamatuju, že před rokem, když jsme se koukali na limity, co byly do Kataru, tak se jenom říkala, no dobrý, tak... Evropa je jistota. A teďka najednou tady pálím, že bych se tam chtěla podívat, protože najednou cítím, že uh, už to není tak nereálné. No a uh, budu cítit, protože uh, svět má být krátký svět, má být v Budapešti a to věřím, že bude naprosto božská atmosféra, protože Maďaři to umí. Takže tam bych se chtěla dostat a když to mám být ještě konkrétní, tak kdyby bylo semifinále, tak uh, to bych byla moc ráda. Tak budeme moc držet palce, aby ti všechny tvé nejbližší cíle vyšly a abychom ti třeba i v budoucnu viděli opět na hrách pod pěti kruhy a aby ti prostě vyšlo všechno tak, jak si přeješ. A moc díky, že jsi dorazila do studia za plavci a, a příště zase na viděnou díky. Taky moc děkuji.